Dobrý den, vážení diváci, zdravím vás všechny. Druhým respondentem u mikrofonu TV Příbram je Jakub Jugas. Kubo, ahoj. Dobrý den, zdravím všechny. Na začátku jsem nevěděl, jestli mám oslovit obránce nebo stopéra. To je vlastně i první otázka. V přípravě si zkoušel také pozici stopéra. Tak jak tahle zkušenost pro tebe, jaká byla? Byla nová nebo už jsi někdy na stopéru nastupoval? Tak já jsem vlastně původně z pozice stopera přišel na beka, takže věděl jsem, co plus minus to obnáší, bohužel to na začátku nebylo ono. Teď jsem se posunul zpátky na pozici obránce a tam mi to asi sedí víc tuto dobu. Jak se Jakub Jugas osobně cítí před začátkem a startem jarní sezony, která za několik dní začne? Tak cítím se trošku nervózně vzhledem na náš první český zápas, ale myslím si, že to zvládneme to sobotu vyhrajeme a pak už se nastartujeme a půjde to jenom nahoru. Jo, když jsem si zjišťoval nějaké informace o tobě, tak jsem na webu První FK Příbram zjistil, že tvými oblíbenými hráči jsou Messi a Cristiano Ronaldo. To s obráncem moc nesouvisí, tak proč zrovna tyhle hráči a co na nich obdivuješ? Já jsem právě čekal taky tu otázku, takže je to spíš ne z pohledu obránce, ale z pohledu jako přístupu k fotbalu, profesionality a jejich výkonu samozřejmě. Z pohledu obránců je tam třeba, když řeknu Sergio Ramos, Piqué a takový fotbalisti. Tvůj asi největší dosavadní úspěch, co jsem tak jako sledoval tvoji kariéru, je stříbrné mistrovství Evropy hráčů do 19 let. Jak na něj vzpomínáš a co to pro tebe tady to vítězství, ne, ale druhé místo znamenalo? Tak je to obrovský úspěch, i když byl jsem, když to řeknu, pouze součástí týmu, ale byl jsem tam a tam to bylo, jak když to řeknu, také na Ganom, ale drželi jsme při sobě a šli jsme od vítězství, bohužel nám chyběl jenom jeden kruček k tomu zlatému snu, ale krásný zážitek a výborná zkušenost. Poslední otázka nefotbalová, co by dělal Jakub Jugas, kdyby nebyl profesionální fotbalistou? No, možná by trošku přibral, ale určitě bych se pokoušel studovat nějaký obor, ekonomika a tak. Tak jo, tak my doufáme, že ti to půjde na fotbalovém hřišti a že tu ekonomiku třeba s tím zkusíš nás kombinovat. Děkuji moc za rozhovor a zdravím fanoušky. Naschledanou, zdravíme všechny.